Vsetínské veřejné fórum s občany o problémech města se konalo v červenci letošního roku. Kromě přání lidí, aby se opravil Dům kultury, se na 7. příčce top 10 problémů města objevila taky městská tržnice a její prodejní sortiment. Návrh podpořilo i hlasování na internetu. Právě vytvoření tržnice bylo největším skokanem, kdy ze 7. příčky se dostalo na 2. příčku, takže to lidé vyhodnotili tak, že opravdu je to potřeba. Někdejší vedení radnice zrušilo prodej ovoce a zeleniny na městské tržnici z důvodu problémů, kdy někteří trhovci zde nabízeli produkty ze supermarketů. Nemáte strach, že vlastně se tady tohleto stane znovu? My bychom chtěli, aby ta tržnice měla ten charakter toho trhu hokynářského, kdy jsme na to byli zvyklí, že se tady prodává, říkám, ta ovoce, zelenina. To všechno upravit lze s tím, že to budou prostě výpěstky. Připravovaný nový prodejní řád v Vsetínské tržnice u městského úřadu by měl být schválen na začátku příštího roku, aby od jarních měsíců mohl začít platit. Nový tržní řád bude změněn o možnost prodeje ovoce a zeleniny a současně také bude reagovat na novelu živnostenského zákona.